Dobrý den u nového týdeníku televize Obr. Největší kulturní akci v Hostinném jsou každý rok slavnosti Porciunkule. Letos se příprav ujala nová vedoucí informačního centra Jana Exnerová. Požádali jsme ji, zda nám prozradí, které hudební skupiny a zpěváky letos uvidíme. Takže hlavní kapela nebo hlavní účinkující bude Anna K. v sobotu od 9 hodin. Od 8:30 a v neděli takovýto tradiční zakončení bude skupina Krucipisk, takové to rokové, na které jsou tady všichni zvyklí. Program bude postupně zveřejňován na Facebooku, na webových stránkách, budeme dávat lidem vědět, ale z těch zajímavějších určitě můžou se těšit děti na Kouzelníka, na Pavla Kožíška, bude tady i country kapela, bude tady kapela Atavis, kteří získali letos 2 ceny Anděla a vlastně bubeník je tady z Hostinného, pan Janošík. Poznamenejte si tedy do svých diářů. Letošní Porciunkule bude probíhat od 2. do 4. srpna, od pátka do neděle. Dětský den se letos slavil v Hostinném hned několikrát. Poprvé v mateřské škole Hasičská už v pátek 31. května. Tady je, který pak je tady ptáček, je tady nějaký ptáček. Dětský den se tu organizuje pravidelně. Každý rok však měl podobu klauniády. Letos bylo hlavní téma život pohádkových zvířátek. To je kuna, prosím tě. Kuna. Je to kuna, jo. A tady ty parušky kdo má? Takovýhle malinký parušky. Ne, ten má velký parohy, ty tady nemáme. A tyhle ty malinký parušky kdo pak má za zvířátko? Zemka. Děti dostali kartičky a každý splněný úkol byl odměněn razítkem. Úkoly byly vědomostní, pohybové i kreativní. Když na konci soutěže odevzdali děti vyplněnou kartičku, organizátoři je obdarovali dárečky. Letos se organizátorům Dětský den opravdu povedl a pro děti byl určitě velikým zážitkem. Druhý dětský den se konal v Hostinné v městském parku v sobotu 1. června. Hlavním lákadlem letos bylo show s Mimoni. Čeká nás 10 stanovišť, no ale hlavním tahákem dnešního odpoledne samozřejmě jsou tyhle ty žlutý potvoráci. Takže já doufám, že si to tady s nimi užijeme, ať už při show nebo při té minidiskotéce. Takže hned v úvodu nás čeká několik málo vystoupení. Čeká nás taneční vystoupení pod vedením paní učitelky Dity Chadimové. Vystoupení moderního tance, pak nás čeká vystoupení těch nejmenších, berušek. No pak nás samozřejmě čeká tamhle na trávě ještě vystoupení rytířů z Arnau pod vedením pana Libora Halíka. Nechyběla však opět soutěžní stanoviště i vtipní animátoři. Nejvíce legrace si děti užili v bublinkové mini diskotéce. Dětský den organizoval Dětský dům mládeže a podle rozářených úsměvů oslavenců, tedy dětí, se opravdu povedl. Dětský den si nemusí užívat pouze děti. Sdružení Pro zdravé Hostinné ve spolupráci s městem a Sdružením dobrovolných hasičů Hostinné připravilo Den dětí pro dospělé. Hudební akce začala i hned po dětském dni v městském parku. Volnou hudební jízdu až do večerních hodin obstarala kapela Freeride a kapela Vehement, známá též jako Sklepní rada. Hrála se rocková hudba a bylo veselo. A to je pro tento týden vše. Mějte se hezky a naschledanou.